Ruku líbám dámy, poklona pánové, vítejte v Ušáku. Pohodlně se usaďte, protože právě začínáme. Já nevím, jak to dělám, já se jenom snažím, aby to bylo autentický strašně, protože si myslím, že v dnešní době je strašně důležitý, aby ti lidi tu tvoji tvorbu věřili, aby věděli, že to jde z tebe. No, oni to mají vlastně rozdělený na Ačko, Bčko a Cčko, to je podle toho, jak jsou vězni nebezpeční. Tak vlastně povolení na konci dostali Ačkaři a Bčkaři a nejhodnější Cčka. Je tady další díl Ušáku a vy už dobře víte, že to první, co dostanete k nabídnutí, je domácí úkol, tedy krátké video z dílny hosta, který sem za chviličku do křesla usedne. Tak se vám musím hnedka přiznat k první věci. Ahoj, moje jméno je Jakub Děkan. Tenhle ten domácí úkol do Ušáku pro Míru jsem chtěl natočit úplně někde jinde. Chtěl jsem ho natočit na krásném fotbalgolfovém hřišti při sportu, který úplně miluji a myslím si, že mi docela jde. Bohužel poslední dvě jamky jsem natolik zkazil, že jsem normálně neměl nervy na to dokončit ten domácí úkol na tom samém místě, kde jsem chtěl, tak bohužel jsem jako malá holka sednul do auta a ujel jsem. Takže tento domácí úkol plním tady teďka v autě už zhrzelej, naštvanej. A přesto bych vám chtěl říct, že si strašně moc vážím pozvání Míry Bosáka do Ušáku, protože Míra je pro mě velká osobnost, je to pro mě velký hláškař, moc pro mě znamená. Takže já doufám, že se vám tenhle ten díl bude líbit a že třeba i vy, co mě úplně neznáte, tak se třeba dozvíte něco. A doufám, že si mě Míra nepodá tak, jako si mě dneska podali poslední dvě jamky. Takže moc se na vás těším a ještě jednou, Míro, děkuji za pozvání. Můj dnešní host Jakub Děkan, vítám tě. Ahoj Míro. Tak už tě to pustilo s tím fotbal golfem? No už jo, ale bylo to hrozně frustrující teda. A kde jsi hrál? Hele, v Liberci u nás právě, máme tam superový hřiště, o který se kluci skvěle starají a celý den jsem se těšil, že ti to natočím tam a že to ještě spojím s nějakou jamkou, která se mi povede. Vůbec jsem to jako nezlá ten konec psychicky, absolutně. Ani jsem se nerozločil s klukama, tím se jim omlouvám, ale... A čím, že tě fotbal golf takhle chytnul? Já si myslím, že to bylo asi, že se to vyvinulo z té situace vlastně, že ten fotbal už jsem úplně tolik nestíhal a miloval jsem jako prostě se mazlit s balónem, tak prostě tahle ta hra mě vlastně totálně chytla a si myslím, že to musí chytnout každýho člověka, který miluje jako fotbal. Jako no. Tvoje hlavní doména je muzika, takhle tě lidi znají. A musím říct, že mě docela překvapilo, když jsem se koukal na tvoje písničky na YouTube, že třeba děda, to je kolik, 13 milionů sklídnutí, to není zrovna málo, že? Jako na ty poměry v České republice si myslím, že to není vůbec málo, no, víceméně. Já mám strašně moc spoluprácí s různýma vlastně umělcema u nás v Čechách a dá se říct, že si myslím, že bych už mohl trošku jako platit jako taková ta persona non grata v tom, že vždycky, když jsem něco s někým udělal, tak to docela vyšlo a mělo to jako ty čísla, no. Ale taky už jsem se setkal s tím, že u nás jako v Čechách ty čísla úplně neznamenají všechno, že strašně důležité je, jestli na tebe ty lidi chodí, jestli si na tebe zvyknou, jestli tvoje live vystoupení stojí za to, protože je tu spoustu interpretů, kteří třeba ty čísla měli, ale prostě nepřesvědčili naživo a teďka už třeba ani neexistují nebo nekoncertují. Dneska sociální sítě hrajou opravdu velkou roli. A teď si říkám, jestli se zpěvák, kapela může dobře uživit právě, když je hodně vidět právě na sociálkách. Protože televize jako taková, to už je přece jiný příběh. Já si myslím, že ta doba je dneska určitě právě postavená hlavně na tom. Protože si můžete podívat, každý má telefon, samý chytrý telefon, tablety, víceméně furt jsme na síti, sledujeme muziku, teďka máme různé aplikace hudební. Mě zajímá, teď se neptám na konkrétní čísla, ale jestli tě to vlastně jako i kapelníka a jako muzikanta uživí tak, aby i kapela byla spokojena. Abych řekl pravdu, tak moje kapela, Jakub Děkan Band, já se teda ještě přiznám, že než to, tak jsem ti chtěl ještě jednou poděkovat za pozvání, a tak jsem ti donesl tričko naše. Dobrý. To mi asi bude, že jo? To tady nedržím, můžeš si to někam postavit nebo na spaní. No. A já se teda přiznám, že naše kapela hlavně, že fakt jakoby z živých vystoupení. Potom jsou tam ty různé odměny jako OSA, Intergram a ty digitály a tak. A si myslím, že to je velice jako příjemné číslo. Nicméně já, abych si řekl pravdu, já se pořád jako nevyznám v těch odměnách, protože
Oni se někdy jako odměňují v kvartálech, někdy to chodí prostě jednou za 4 měsíce, jednou za půl roku. Každá společnost si to dělá prostě jak chce. A já víceméně jsem vlastně pod vydavatelstvím Warner Music, kde mě se tady o tyhle ty finance vlastně starají a já dostávám nějaký procenta, který máme daný ve smlouvě. Ale myslím si, že i tak, kdybych to měl spočítat třeba jako za rok, ta částka, tak si myslím, že se jako je to na uživení, když jako člověk umí hospodařit. Já dělám songy prostě tak, jak mě napadnou. Jo? Já když prostě nemám můzu, tak jsem schopný prostě 3-4 měsíce vůbec jako nic nevydat, nic nenapsat a pak to prostě nějak v té hlavě překlikne. Já jsem schopný napsat 4-5 songů prostě třeba za měsíc. Jo? A víceméně je to taky daný tím, že každý ten interpret, jestli je pod vydatelstvím, tak dostane nějaký budget na ten rok, se kterým prostě pracuje, se kterým se snaží pracovat tak, aby sehnal producenty. Každý producent má svoji cenu. To znamená, že ty písničky hlavně vznikají vždycky po každý jinak. Jo? Třeba já ti nemůžu říct úplně takový postup, jakoby, jestli je něco sepsaný, jak něco funguje. Já to mám prostě daný tak, že mě napadne prostě text, napadne mě nějaký moje životní téma, moje zkušenosti, popěvu si nějakou melodii, sednu si k našemu kytaristovi, třeba zkusíme něco spolu, anebo napíšu něco do známý písničky a pak to jenom předěláme, aby to nebylo prostě jakoby, aby to nebylo jako úplně totožný. Takže je to strašně individuální tady ten proces. A ty seš jako muzika na tom jak, co se týká nástrojů? Absolutně jako nic, já jsem vyrost za panelákem a zpíval jsem do beatboxu s cigánama. Když tě něco napadne jako skladatele, tak je potřeba to zapsat do not, nějak to nahrát, že? Právě je strašně zajímavý, že to říkáš, protože jsem si psal se svým velkým kamarádem Pekařem, což je taky výborný umělec, výborný zpěvák. A on mi právě napsal, že se mě strašně moc cení za to, že nechápe, jak dokážu složit písničku, aniž bych neuměl na jediný nástroj, neznal noty nic. Já sám to taky nechápu. Jo, prostě nějak... Někteří lidi vlastně se mi smějou i, že některé písničky se mi nerýmujou, ale že prostě v tom podání se jim jako líbí. Takže jo, takže já nevím, jak to dělám, já se jenom snažím, aby to bylo autentický strašně, protože si myslím, že v dnešní době je strašně důležitý, aby ti lidi tu tvoji tvorbu věřili, aby věděli, že to jde z tebe, protože takových těch rádiových kapel, které tady jsou, tak těch je milion, milion jich může vzniknout. A potom já, když je vidím, jak zpívají, tak prostě já jim to nevěřím, prostě to, co zpívají. Já potřebuji cítit z toho člověka, že to, co zpívá, si prožil a chce to předat dál a chce to s těma lidma prostě nějakým způsobem, aby se tam kumulovala ta atmosféra a ta energie. Takže na tohle já jsem spíš. Už tady padlo slovo beatbox a samozřejmě český člověk, generace, já nevím, narozená 1965-70, si řekne, no to jsou ty rapeři, že jo, a ty dělají takový ty divný pohyby a všichni nosejí ty řetězy a ty kalhoty mají u kolen. A jak ty koukáš vlastně na tuhletu scénu, která opravdu tím vnějškovým projevem, takovým tím hraním si na hardlem, mě taky občas přišla úsměvná. Já vlastně tím, že když jsem vlastně začínal, dá se říct, nějak se dostávat do podvědomí vlastně na té scéně, tak jsem začínal jezdit právě s hip-hopem. Dělal jsem takzvaný, říká se tomu hype man, Polimu Garandovi. Hype man je vlastně člověk, který je na stage s tím hlavním rapperem a pomáhá mu vlastně dostat lidi do nějakého varu a zároveň mu třeba doříkávat sloky a zpívat refrény. Takže já jsem si tu naší českou rapovou scénu zažil a musím říct, že teda je to ohromný rozdíl mezi, no, když to takhle řeknu v filozofkách, normálníma lidma, normální populací, která si jde poslechnout jakoby world music, pop music a mezi prostě jakoby tou škatulkou toho hip-hopu a musím říct, že je jako... Ani nevím, jak to, jako, nevím, jak to nazvat, protože... Ta scéna je úplně jako jiná, no. Ty lidi prostě uznávají fakt jenom, prostě víceméně to jsou fakt lidi, kteří uznávají jenom jeden žánr. Teďka do toho ještě vlastně většinou ty lidi uznávají jakoby jenom toho svého interpreta, takže to znamená, že každý jiný interpret, který teďka nenávidí toho jeho, tak ho taky nenávidí prostě. Jo, ale zase na druhou stranu jsou hrozně oddaný ty fanoušci, jako kupují si merchandising, kupují CDčka, kupují vinily. Jako mám fakt hodně kamarádů známých, co se hip-hopu věnují a musím teda říct, že klobou dolů, jsou to takový jako fakt stálice. Jako. Já to vůbec nechci zkazovat, protože mně se taky líbí nějaká muzika a není mi nic do toho, co se líbí někomu jinému. To je fajn, když chci poslouchat zrovna hip-hop. Jenom mně vždycky přišlo to, že
ten vnějšek jaksi předbíhá ten obsah. Jo, hlavně musím nějak vypadat, musím dělat nějaký pohyby, musím se tvářit jako nejdrsnější černošský zpěvák a přitom jsem tamhle z Vinohrad. Jo. Ale já si myslím, to jsou takový ty odvětví toho rapu a myslím si, že každý fanoušek si najde to svý. Pak tady jsou ale i výborní rapeři, kteří dělají takzvaně, se tomu říká true school. Doufám, že jsem to řekl dobře, si se mi nevysměl, ale to jsou taky právě takový ty pravdivý rapeři, že se právě, že říkají, že rapují právě to, o čem žijou a nehrajou si právě tady na ty řetězy, tady na ty, jo, takže ty jsou pak ceněný, si myslím, jako. Oni rádi, jakoby prostě se dávají furt do potyček, jakoby s jinýma, jo, a pak tomu říkají, jako, že to je hra jenom rapová. Jo, že oni v tom tracku řeknou, jako, že ještě potkají, tak tě zabijou prostě a pak je vidíš na koncertě, jak spolu pijou matonku prostě jako. Jo, jako, jsou to takový zajímavý hry prostě jako mezi těma raperama. Jako, jsou tady jako fakt jako zarputilci v té muzice přes nejde vlák prostě třeba. Jako, třeba musím zrovna říct, že Marpovi se povedlo udělat výbornou jako rodinu, Trouble Gang. Takže si myslím, že tam to funguje jakoby přesně tak, že oni vlastně mají ten jeden směr jenom a ostatní rapeři jsou prostě pro ně smetí. A jak ty bys si vlastně popsal to, co děláš? Já když jsem si pouštěl písnička, abych byl připravený, tak něco jiného je řidičák, něco jiného je děda. To je právě ono, o čem jsem mluvil, to je ta autentičnost, že vlastně já si myslím, že já mám ohromnou výhodu v tom, že když stavím desku svoji, tak spousty autorů, spousty zpěváků se většinou má držet nějakého tématu, jo? Že většinou je dobrý, aby ta deska měla nějakou hlavu a patu. A u mě je super, že to tak vůbec nemusí být. Že prostě já si stavím na tom, že každý song je originál, každý song mě napadá jinak, mám jiný emoce v tom songu a proto si můžu vlastně dovolit prostě tam dát jakýkoliv song, protože já tomu songu 100% věřím a věřím, že ho těm lidem podám tak vlastně, aby mu věřili taky. Takže vlastně žánrově já vůbec nepřemýšlím nad tím, jak ty věci dělám, ale tak, jak sami vyplynou z toho, z těch emocí a z té atmosféry, takže nemám problém udělat funky věc, nemám problém udělat R&B věc, potom se vrátit prostě do poprokových balad a takovýhle věci. Je pořád ještě takovým, nechci říct vrcholem, spíš takovým vyšším standardem dostat se do těch televizí? Já myslím, že jo. Já myslím, že to tam furt je cítit, že ta televize je fakt jako... Je to pro nás furt takový, jako že to něco znamená. Já se přiznám, že pro mě teda určitě, protože já jsem prostě odkojený tady z těch starých dob, kdy prostě, když byl někdo v televizi a potkali se toho na ulici, tak prostě to bylo pro mě, kort ještě, když jsem sledoval fotbal. Jo. Takže i ty jsi pro mě pořád jakoby velká legenda, protože já jsem fakt velký fanoušek jakoby tady těch médií a rozhodně to pro mě znamená a věřím, že i pro spousty kluků taky. Pamatuju si doteď na svoje první očko, když jsem mohl zavolat mámě, že tyjo, tak mami, tak jsme tam, budeme tam, naše klipy budou tam, budou v rádiu. Potom moje první snídaně znovu a tak. Já vím, že to pro někoho je taková malichernost, jako, že třeba se na to nedá, ale já si stejně myslím, že nejvíc do podvědomí se dostávají lidi, prostě, co jsou v televizi. Jako. Protože ta televize je prostě věc, když si vezmete, že v dnešní domácnosti lidi mývají někdy 2-3 televize, tak prostě si tě tam musí někdy najít, když tam furt seš. Zase je tady příklad toho, když poprvé udeřil koronavirus a najednou republika byla zasnutá, nic se nemohlo a nikam se nesmělo. Dneska situace daleko horší, ale všechno běží tak, jak by asi mělo. Vy jste si taky asi prožívali to, že nemůžeš hrát a zbývá ti, tak jako to některé kapely zkoušeli, že vysíláš třeba na YouTube. No, ale to je tak všechno, co jsme udělali. Já musím říct, že to bylo pro mě asi jedno jako z nejhorších a nejdepresivnějších jako období, kdy jsem byl fakt doma zavřený prostě jenom v tom obejváku, žaluzie, teďka do toho ještě já bydlím naproti vazební věznici, takže jako docela takový depresivní místečko, ale hodně mi to dalo, no. Hodně mi to dalo, protože to přišlo v takovém tom mým highlightovém období, kdy opravdu se naši kapele dařilo. Kdy opravdu jsme měli před sebou neuvěřitelné léto. Měli jsme rozjetý turné právě s Pekařem a měl jsem zažít svoje největší léto s kapelou. Prostě fakt jako v létě dvojáky, trojáky, přejezdy prostě po celé republice a najednou se nám to prostě jako rozplyne a nic není. Prostě. Takže jsem prostě seděl doma a teďka si člověk říká, tyjo, a teďka co bude dát, teďka jestli to vůbec bude. A teďka tady ty komedianti tam nahoře, co vymýšlejí prostě,
to taky nikdy nevíte, co je napadne. Jo. Takže mě to dalo strašně moc toho, že teďka si vážím daleko víc furt těch všech akcí, které jsou, a je mi úplně jedno, jestli hrajeme tamhle v Dolní Horní, nebo jestli to je v Praze v Liberci, a jestli to je pro 100 lidí, a nebo jestli to je pro 3000 lidí, takže každý ten koncert pro mě teďka znamená strašně moc to, že tam můžeme stát a že můžeme udělat, co milujeme. Koncerty, no, to mě tak připomíná, bavili jsme se před začátkem natáčení, Nový Jičín, Karlovy Vary, ve dvou dnech, nádhera. To je, my tomu říkáme, že to jsou džugiády, protože džugi je náš bookingový manažer a teďka vlastně je Volt Tomáš Vohradský. Takže teď to jsou spíše voltiády. A prostě je to vtipný. Ty kluci makají prostě na to, aby my jsme co nejvíc hráli. A já jsem ještě takový, že já jsem jim prostě odkýval, jo, sedřete z nás kůži, my to milujeme. Takže oni prostě makají tak, že sedějí od rána do večera jenom prostě u těch mailů a jediná jejich práce je, aby prostě seděl čas tak, že když hrajeme třeba v Plzni ve 4, to znamená, že zvukovka je ve 3, tak aby jsme tam ve 2 byli, tak to znamená, že bychom ve 4 mohli odehrát, v 5 bych mohl být odfoceno, zbaleno, tak není problém, aby jsme třeba v 9:30 večer už zvučili třeba v Chebu, no. Když nás pošlo třeba do Ostravy, tak třeba můžeme hrát v Chebu ještě v 9:30 večer, je to dost možný. Jako některý fanoušci se fakt jako kolikrát v létě divějí, že pane děkan, to je strašně zajímavý, jakože vy máte vystupovat u nás v Děčíně 9. a vy tam máte pak ještě na ten samý den koncert v Budějovicích a v Rakovníku. A říkám, no bohužel to musíme všechno jako stíhat tady to, no ale já musím říct, že já jsem si to strašně oblíbil a mě to baví daleko víc. No a jak dlouho se to dá vydržet? To nevím, no. Jako už tam byly krizovky nějaký, ale dokud se to dá, tak si myslím, že by se to mělo dělat, no. Ty jsi mluvil o tom, že bydlíš nedaleko vazební věznice, ale já jsem koukal na fotky a vy jste v Vase i hráli. Hráli jsme, no vidíš, to je zajímavý, že jsi na to vzpomněl, to je super. To byl strašně velký zážitek. Tam vlastně jsem se dostal přes moji velkou kamarádku Moniku, která mi dělala na základní škole, mi dělala vychovatelku v klubu. A já, když jsem odešel, tak ten vztah zůstal a najednou ona mi zavolala, že by potřebovala pomoc, jestli náhodou nevymyslíme nějaký hraní, tak já si říkám, tak to bude nějaká školní družina nebo něco chydlo, že a ona, no dělám teďka vychovatelku Muklům prostě ve věznici. Já říkám, ty vado, ale výzva jako a ten zážitek ohromnej, no. A kde to bylo? Bylo to v Rýnovicích, vlastně tam, kde pouštěli pana Kajínka. Takže dvě show po sobě. A jaká byla odezva? Co za posluchače tam vlastně bylo? To musím říct, že bylo to strašně překvapivý. Protože tam byly takové lavice a teďka oni to mají vlastně rozdělený na Ačko, Bčko a Cčko. To je podle toho, jak jsou vězni nebezpeční. Tak vlastně povolení na koncert dostali Ačkaři a Bčkaři a nejhodnější Cčka. Takže teď se to tam začalo sesumírovávat, tam byly takové lavice a teď tam byla vidět taková ta věznická hierarchie, kdy fakt jako si tam nasedali takový to maďasové a pak tam tak šli takový ty gorily potetované jenom hej! A všichni se zdekovali do zádu, teď si tam sedli ty frajeři potetovaný v těch chtilkách, takže si tam sedli, tak na mě koukali a já jsem začal větou, že jsem strašně rád, že tady všichni sedíte. A potom jsem je rozespíval a rozmával a byl úplně fantastický. Jako. Strašně, jako já musím říct, že to, co ona mi o nich říkala, tak to bylo všechno pravdivé, to, že oni si tam váží úplně všeho. Oni si váží všeho to, co tam je prostě mimo ten řád, který oni tam mají stanovený. Pak normálně jsem sešel dolů z pódia, dal jsem si s nima společnou fotku, že jsem byl mezi nima a ten jeden tam zahlásil takový forek, že ale mě se nepředklánějí. Říkám, takový ty vězický fóry a fakt je tam házeli, jako já jsem z toho byl úplně hotovej. Potom vlastně jsme měli tu možnost, že nás Monika vlastně provedla celou věznicí a musím říct, že zážitek byl jsem i na samotce a rozhodně to teda není jako místo, kde bych jako hodlal nějak skončit jako
víc než jako interpret teda. Že se člověk může možná v tuhle chvíli cítit jako Johnny Cash svýho času, že? Určitě, Walk the Line, první, co mě napadlo, když jsme tam byli. Taky jsem se tak trošku cítil, ale neměl jsem na to vzít tu vodu a vyhodit jí tam. Já se ještě vrátím k té smutnější věci, pauze koronavirové. Říkal si, člověk sedí doma, má pomalu deprese z toho, že nic. A spousta z lidí, kteří třeba s Kunštem nemají moc společného, tak si řeknou, no tak ale měl spoustu času, mohl napsat 20 písniček, že? A ono to asi moc nejde, že v tuhle chvíli. Nejde, no. Já jsem měl to štěstí, že jsem měl vlastně před doděláním ty desky. To znamená, že já už jsem měl skoro všechny věci hotové a fakt tam byly už jenom jakoby minimální detaily na dodělání a tahle ta doba mi právě pomohla v tom, že jsem se fakt jako hecnul, když už jsem seděl doma, ležel, že jsem to dodělal. Takže musím se přiznat, že karanténu jsem úplně nedodržoval, že nějaký návštěvy studia právě byly jako s rouškou samozřejmě. Takže mě to pomohlo v tom, že jsem to doopravdy dodělal v čase, ve kterém jsem ani nedoufal, že bych to mohl někdy stihnout. Kromě jiného taky si k vidění na akcích Hrál Utop Praha. Zvlášť teda Liberecko ti svědčí, celkem logicky. Ale je fakt, že fotbal máš rád od malička. Jaký to je teď si povídat třeba před zápasem, po zápase s takovým bardem, jako je Kamil Třiavka třeba? Hele, je to něco jako, když pětiletý dítě potká někoho v kostýmu Spidermana. Pro mě to je furt jako, že tomu nedokážu uvěřit prostě. Stejně tak jako, když prostě vedle mě sedí v kabině Honza Koller a ostatní, to je, já jsem furt takovej, že jsem v tom Reálu, furt to beru, jako, že mám pozici furt toho mladěcha, toho nováčka. No to jako podle let určitě. A furt jako se beru jako i za nováčka. A myslím si, že to ve mně furt dlouho bude, protože když si vezmu, že jsme byli třeba ve Vacově několikrát a byl jsem prostě jakoby u Vojty Dyka, tak nejde to furt prostě jako, aby to ze mě spadlo a já se choval přirozeně a prostě tam takhle sedím a teď ho sleduju, co dělá, jak se chová. Prostě jako furt tomu nemůžu uvěřit, že jsem se díky tomu, že jsem nějakým způsobem se dostal do podvědomí, dostal takovýhle úžasný partě a vlastně takovýhle ikony, prostě lidi, který já jsem odmala sledoval a něco pro mě znamená, že jsem vedle nich. A myslím si, že se asi nikdy nedostanu na takovou tu metu, kdyby to pro mě byli jako úplný jako kamarádi, kdybych prostě jako s nima kecal s tělem, jako že jej, brácho, jak se máš, prostě vždycky tam bude ohromný respekt. Padla řeč o desce, kdyby měla být hotová? Deska by měla být hotová, já věřím, že teďka už by se měla dávat do lisu pomalu, takže já věřím, že když naši polští kolegové budou rychlí, protože tam vlastně je, myslím, hlavní sídlo naší distribuce, tak si myslím, že by zhruba do měsíce mohla být venku. Nějakou agitku o koronaviru nechystáte? Doufám. Ne, já, právě že já jsem na tohle strašně háklivý. Já nemám rád tady ty populismy, kdy prostě se využije každý situace, kdy se může něco udělat a takhle. Já jediný co, tak jsem nahrál video pro první jednotky, prostě nasazení, za to, že jsem jim poděkoval za to, protože si myslím, že ty lidi si to zasloužili a vlastně v tom období pro mě vlastně znamenal člověk, co rozvážel jídlo úplně stejně jako sestřička a taxikář, jako, protože samozřejmě nedá se to srovnávat absolutně ta práce, protože sestřička a doktoři prostě jako dokážou zachránit životy, což jako samozřejmě, no i když takový kurýr s jídlem. Každopádně to, že ty lidi šli a věděli, co riskujou, tak za mě taky zasloužili jakoby velkou odvahu prostě. Samozřejmě vím, co jim jako nic jiného nezbývalo, ale i tak prostě mohli sedět doma, takže tak. No já doufám, že doma teda už moc sedět nebudeme, že se budeme spíš potkávat na hřištích nebo na koncertech. Popřeju ti, ať se daří desce, ať se daří písničkám a ať se tě daří obecně, jako Jakubovi Děkanovi. Já děkuji moc krát, děkuji za pozvání, ať se daří tobě, ať se daří tomu a Křesílku, doufám, že po mý návštěvě to ještě vydrží. A vydrželo to i hodně. Můj dnešní host, Jakub Děkan. Mějte se hezky. A tohle je už úplně všechno pro dnešek. Jestli vás zajímá, kdo si do mého krásného křesla sedne příště, tak sledujte tento kanál i nadále, to je úplně ideální cesta. Také můžete mrknout na Facebook
eventuálně na Twitter a potkat se můžeme i na TV Seznam nebo na webu Seznam zprávy. Ale teď už je to fakt úplně všecko. Mějte se fajn.